Když se snažíte díl jako Harry Potter adaptovat do filmu, je jasné, že toho budete muset hodně vystřihnout. A to se samozřejmě vztahuje i na spoustu postav. V dnešním videu se podíváme na 5 postav, které nebyly ve filmu, anebo tam aspoň nebyl jejich příběh. Ludo Pitloun. Ludo nám byl představen ve 4. knize. Svého času byl jeden z nejlepších odrážečů a hrál za Vimborské vosy. V době, kdy ji poznáváme, pracuješ na ministerstvu jako vedoucí odboru kouzelnických her a sportů. Měl problémy s gamblingem, což jsme mohli vidět nedlouho potom, co nám její kniha představila, kdy uzavíral sázky s dvojčaty ohledně zápasu mezi Irskem a Bulharskem. Později sázel na Harryho v turnaji 3 kouzelníků a snažil se mu pomoci, aby si zajistil výhru. V minulosti stal před soudem převážně kvůli vlastní hlouposti, když předal tajné informace smrtějedovi Rookwoodovi. Díky jeho slávě z minulosti a víry většiny v to, že je to jen idiot a ne žádný smrtijed, byl zproštěn obvinění. Andromeda a Ted Tonksovi, rodiče Nymfadory Tonksové. Nikdy mi neříkejte Nymfadoro! Andromeda je také sestra Bellatrix Lestrangeové a Narcissy Malfoyové. Když se s ní Harry poprvé setkal, instinktivně sáhl po hůlce kvůli neskutečné podobě se sestrami. Jako jediná ze 3 sester Blackových nebyla posedlá čistou krví a těmi jejich nesmysly a vzala si kouzelníka z mudlovské rodiny Teda Tonkse. Nepatřili sice k Fénixovu řádu, ale jejich dům posloužil jako jedno z míst, kam přiletěla jedna z dvojic během Harryho stěhování od Dursleyových. Během druhé války kouzelníků se Ted musel dát na útěk, jelikož měl mudlovský původ. Bohužel byl zabit skupinou Labků. Bane. Představen je nám hned v první knize. Bane je kentaur, žijící v zapovězeném lese. Je velmi vznětlivý na rozdíl od Firenzeho, který ve filmu je. Bane je na Firenzeho naštvaný kvůli tomu, že se snaží změnit to, co předpovídají hvězdy, a také za to, že nechal Harryho, aby mu seděl na zádech. Bane si samozřejmě nemohl nechat ujít, když se kentauři zmocnili Umbridgeové ve Fénixově řádu. Co to děláte? Během událostí v relikvích smrti, kdy Hagrid nese Harryho zdánlivě mrtvé tělo lesem, Hagrid nazve Bane s babělcem, protože se nezapojil do boje. To Bane vyburcovalo a celé stádo se zapojilo do bitvy a výrazně pomohli v boji proti zlu. Dennis Creevy. Ve filmu jsme viděli jeho staršího bratra Colina. S Dennisem se setkáme poprvé v ohnivém poháru, když přichází s Hagridem a ostatními prváky zabalen do Hagridova kožichu. Hagridův kožich má proto, že spadl do jezera během plavby k hradu, kterou absolvují všichni prváci. Snažili se s bratrem také upravit odznaky podporující Cedrica v turnaji 3 kouzelníků. Snažili se je očarovat, avšak dokázali jen to, že na odznacích stálo Potter je hnusák a pak ještě omylem přidali Potter je vážně hnusák. I když v angličtině myslím, že to bylo Potter stinks, jakože Potter smrdí nebo tak něco. Frank a Alice Longbottomovi. Nevillovi rodiče, podle mě je potkal osud horší než smrt. Ve filmu sice byli, ale jen na fotce, a část, kdy se s nimi setkáme v knize, byla vystřižena z filmu. Což je škoda, ale docela to chápu, protože ta knížka byla fakt dlouhá a pro hlavní děj to nic moc jako neznamená. Oba byli bystrozoři, kteří patřili do Fénixova řádu během první války kouzelníků. Po Voldemortově pádu Bellatrix, Barty Skrug junior a Rudolphus donekonečna mučili oba bystrozory, až se oba dostali do fáze, kdy si nepamatovali nic z minulosti a také nebyli schopni si vytvořit nové vzpomínky. A do smrti byli zavřeni u svatého Munga. Použila proti rodičům kletbu Cruciatus. Mučila je, aby z nich získala informace, ale nic z nich nedostala. Je škoda, že se tohle do filmu nedostalo. Nevillův charakter by vynikl daleko více, kdybychom se dozvěděli jeho životní tragédii. Tak tohle bylo pár postav z Harryho Pottera, který se do filmu nedostali. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak samozřejmě dejte like. Pokud byste chtěli další takovýhle video, tak samozřejmě není problém, těch postav je ještě docela dost. Tohle to jenom tak na zkoušku, jestli se vám to bude líbit. Sdílejte tohleto video, bylo by to super, jelikož moje dosahy jsou tak trochu jako horší. Sledujte mě na všech sociálních sítích, mějte se krásně a někdy příště zase. Čau.